První zápas v novém roce na domácím ledě začala Jihlava nadějně. Už po 57 sekundách hry se štěstím skóroval Michal Jeslínek. Bohužel pro domácí se už v 8. minutě dokázal odrazem od tyčky prosadit Vrtek. Vstup do druhé třetiny se Dukle nepodařil. Ve 23. minutě strhnul vedení na stranu Mostu Petr Přeučil. Třetí hřebíček do jihlavské rakve zatloukl na začátku třetí části Michal Vachovec. Na tenhle gól ale ještě Dukla dokázala najít odpověď. Do střelecké listiny se po mnohonásobné dorážce dokázal zapsat Daniel Hodek. Vyrovnání ale nepřišlo. Dukla po porážce 2-3 zůstává na čtvrtém místě.